jsme měli dobrý vstup do utkání, řekl bych výbornou první třetinu a měli jsme dobrý pohyb, jsme byli silní na kotouči. Prohráli jsme 1-0 potom, když Beck nám vystoupil tam na mantinel, Kometa to výborně sehrála 2-1. Vstup do druhé už nebyl tak dobrý a po gólu na 2-0 Kometa užila, hráli výborně. My jsme tu třetinu, dá se říct, přežili a do třetí jsme vstoupili a tak, že budeme chtít dát kontaktní gól. Povedlo se nám to, paradoxně tam mohl soupeř využít 2-3 šance, které si tam vytvořil. Hráli dobře, ale my pořád věříme, my hrajeme playoff, my hrajeme do poslední minuty a v powerplay se nám podařil dát vyrovnávací branka. Řekl, že v prodloužení jsme byli lepší, jo, jako měli jsme tam víc vyložených šancí a šli jsme si za tím bodem víc. A co víc říct, gratulace do kabiny a naše playoff pořád pokračuje. Tak samozřejmě, když takhle ztratíte utkání, tak nemůžete být spokojeni, to je jasný, že to jsme z toho hodně zklamaní, ale druhou a třetí třetinu jsme měli takovou spoustu šancí, že prostě tam se gól musí dát, jo. Tam se musí odskočit, aby jsme se uklidnili, no a Boleslav hrála trpělivě a čekala na svou příležitost, srovnala to 20 vteřin před koncem a vždycky, když to mužstvo dostane takhle gól před koncem, soupeř srovná, tak většinou ten soupeř to utkání vyhrává a nakonec se to Boleslavi podařilo a odváží si dva body z Brna.